Vítám vás, Uhrich Romagan. Tak, my a budeme pokračovat v klasickém průběhu, v klasickém průchozím, zase po nějaké té době, samozřejmě, protože pro sakra ne, no jako musel si o to taky dát určitou pauzičku. Sakra, já to říkám skoro v každém videu, měl bys tím něco dělat. Tak, my teda klasicky budeme pokračovat dál, co znamená, projdeme si to, a upřímně zase nevím, kde jsou, protože si to za tu dobu ani nepamatuju, takže máme tu modrou srandu. A modrou plochu, dobrý vědět. Tak, upřímně ani nevím, jak Romagan, když jsme u toho, tak je dlouhý, takže je dost možný, že konec bude někde blízko a tak je dost možný, že konec bude někde šereně daleko. To mě teoreticky vůbec nevadí, protože Romagan je dobrá hra a rád si ji zahraju, takže asi tak. Tak, rovnou jsem to dostal kam jsem a ji potřeboval, což je zajímavý, protože jsem to ani nečekal. Oh, fuck! Tak tebe jsem se docela i borče lekl. Tak, tady je zeď, kterou já teda můžu prostřelit, že? My jsme u toho. A počkat. Jo, měla být prostřelit. Takže co s tebou? Ty jsi oranžový a já bych tě teoreticky měl dostat na tu oranžovou plochu. Počkej, proč se tam nechytíš, jsme u toho? Jsi stejné barvy, ne? Nebo nejseš? Jsi jinej? A počkat, tady máme ještě otevřenou. O, tam je fialová. Takže, co s tebou? Ty teda se tady zde nechytíš, no samozřejmě, protože tady je zeď. A fialovou bych otevřel si tady teda tyhle z ty dveře. A tady teda máme tu modrou, kterou my se sem dostali. A, takže fialovou musíme dostat sem. No já tě na fialovou nepředělám, ne? Pokud máš červenou, tak teoreticky udělám, protože ty nejsi oranžová, ty jsi byl... Aha, bože, ty barvy. Tak pojď sem, prosím tě, já se tam teda nechci zachytit, takže... Tak, OK. A zde máme teda taky červenou, jestli vidím dobře. My jsme si teda aktivovali tyhle dveře, které jsme si zrovna otevřeli. Stejně tak jsme si otevřeli dveře zde. A nám nezbývá nic jiného, než tě tam jak... Tebe ne, ale... Jo. No dobrá, ale tady já neprojdu, ne, nikam. Wow. No, zde to máme na otevření z téhle dveři, to je exit. Ale moment, já se vrátím. Jo, výborný, já jsem si říkal. Tak, jednoduše, já budu muset nasrat nějakým způsobem takovým. No, uděláme z ní fialovou zase. Celkem v pohodě. Pojď za mnou. A projdeme to celý a já to pak přebarvím na fialovou, takže ona se tam chytí a bude to OK všechno. Měl by to tak víc, takže když tohle přebarvím na fialovou. Jo, výborný. Tak tohle by šlo, tohle nebylo tak těžký. To bylo spíš takový mezi test bych řekl. Který zase nás připraví na něco těžšího. Tak. Jo, aha. Dobrá, to je dobrý vědět, že vy to asi projdete. Jste teda tři takhle a modrá, zelená, fialová. Ty seš co? Ty seš... Bože, ty barvy, to je strašný. To já nevím fakt, co dělali, jak to tady dělali tu hru, ale ty textury na těch barvách, to je fakt příšerný. Tak modro máme až tamhle vzadu, takže to teoreticky si nějak nepomůžem. Já bych potřeboval nějakým určitým způsobem zrušit tady ty elektrické srandy. No. Kdybych tohle přebarvil na červenou. Jo. Tam máme teďka fialovou. Z fialové už neuděláme nic, předpokládám. Tady je bílá stěna. Takže když to uděláme barvou modrou a... Jo, to jsem nechtěl! Výborný, zavol jsem si aj zelenou, super. Gratuluju sám sobě. A já bych tu fialovou potřeboval teďka naravat tady do tady těch elektrických sran, protože v tuto chvíli, kdyby si vyrušil tady tohle sto, tak tu modrou už si krásně přetáhnu sem. Teďka záleží na tom, jestli jsem to udělal správně nebo ne. A jo, dobrá teda.
Já bych ho teoreticky mohl. No, tak to se zrovna nechtěl, takže to budeme muset udělat znovu. Ale, jak to udělat tak, aby tady... A ta je oranžová, to se si uznaším. Tak. Stepping on or rubbing your face and other body parts on deadly electrified maintenance tiles. OK, whatever. Tak zelenou, když zelenou... Jak přebarvit nepůjde, ne, zelená? Jestli se nepletu. Jestli je to zelená vůbec, jestli to není žlutá nebo tak něco. A teoreticky, kdybych ho přebarvil na... Jo, tak jsem mu zmršil. Takže to mi nepotřebujeme, než já to vyresetuju. Teoreticky, tady máme žlutou teda. To je oranžová. OK. Modrá, oranžová, tohle bude zelená z toho, OK. Wow, no dobrá, my musíme vymyslet to udělat tak, abych... A už asi vím, takže fialovou dáme dozadu, co znamená uděláme to červenou a modrou, takže fialová, tím se vyruší vlastně tady tohle z toho, zde to uděláme zelenou. Špatně, ještě jednou, špatná barva. Takže, ještě jednou, červená, modrá, fialová. A z téhle uděláme zelenou. A teďka bude sranda ta, že vlastně mi tu oranžovou musíme dostat tady dozadu, aby nám vyrušila tady tohle sto. Mimochodem, je mi jasný, že někteří z vás už třeba na to přišli dřív, a teďka spíše krutí hlavou, jak to se na to přišel, ale je to o tom, jak každý člověk to nějak jinak pozoruje. Takže asi tak nějak, no. Akrát je mi jasný, že někteří při tomhle musí trpět. Tak. Jo. Špatný barvičky, ale to je v pohodě. Tamhle ještě nedošáhneš. Teďka už jo, co? Výborný. Tak aby po mně měla i ta modrá, která doufám, že nenalítne do těch elektrických srand. A teďka už se tam chytla, tak já už můžu v klidečku si projít tam, kam potřebu. Vážně, nevím, jak ta hra je dlouhá, vzhledem k tomu, že ten určitý náš progres tady tak nějak není vidět. Přece, když o tom se tak popřemýšlí, tak když se veme třeba takový portál, kde prostě tam bylo vidět, kam se posunujete a... třeba taková dvojka to měla vyřešený luxusně, kde jste fakt procházeli místnostma, který fakt vypadaly, že se dostáváte nikam ven. Tak teďka je to prostě takový, že my se sice prošli takovým tím... Už tady nám hořelo, to je pravda, že už tady hořeli jistý místnosti, ale že furt pořád se jakoby nedostáváme nikam, pořád je to samý furt testovací čembry. No uvidíme. Tak, do skecání, jdeme pokračovat, takže tady máme tlačítko, aby jsme si otevřeli tady tu zeď. Nebo tady vlastně, aby jsme se dostali tady sem. A zde je fialová, my tady máme červenou, to by se na fialovou klidně mohli předělat. Takže... Zde máme na otevření exitu, aha! Exit se bude muset otevřít. A my tady máme jenom jednu tu kouli, to si nedajte srandu. Tak. Zde máme ta tlačítko na otevření tady tohohle z toho. No, to je všechno propojený. To je všechno propojený. Já teda potřebuji aktivovat dvě tlačítka. Potřebuji aktivovat... Možná teda. Já kdybych udělal to přebarvil na fialovou a nechal to projít sem a potom náhle sem, tak si celkem pomůžu, protože si otevřu tady tyhle dveře. Jenže já i když si otevřu tyhle dveře a pak si dojdu třeba někam sem, a nemám šanci, nejdej, jako tohle není možné udělat s jednou koulou, s jedním dronem. What the fuck? No dobrá, zkusíme postup, zkusíme nějaký postup, třeba se nám to povede.
Takže fialová. Takže modrá, červená, modrá. Červená. Je, špatně. Nevadí. Ještě jednou. Tak, tebe předáme ta na fialovou. Otevřu ti dveře. Tak, tohle ti vyrušíme. Tak, mně se teda teďka povedlo otevřít tady tohle. Čím jsme se dostali sem? Máme teda tady drona jedno zde. Teoreticky, kdybych mu to teďka zrušil. Moment. To možná by šlo, kdybych ho vzal, přetáhlo až na druhou stranu. A zde to přebarvil potom na fialovou. Jo, to by šlo. A bude to zdlouhavý teda. O, můj ty bože, to bude zdlouhavý, no dobrá. A mě to nepokazit. Tak pojď. Hlavně to nepokazit, všechno má svůj čas, není potřeba nikam spíchat. Za mě čo chytil? Čo se chytil? To ne, já to neprostřelím. Are you fucking kidding me? Nemyslíte to vážně, že ne? Já tu drona uvidím. Are you fucking kidding me? To potom musím vymazat, jako vážně. To by mě nenapadlo, že to bude až takhle blbě. A nechtěl bych počkat, tak teďka když máme něco takovýho. Pusť se to! Já to nebudu, můj ty bože. Dobrý, ale víme postup, takže to pojde. Takže asi tak, no. Fuck, počkat. Mě by nenapadlo, že se to musím vymazat. Jo, vážně, pojď. Tak, teď to teda zrušíme všechno. Tak, pojď, dostaneme na druhou stranu. Tak, zde to přebarvím na fialovou a teoreticky už stačí jenom čekat. Ne! To mi neříkej. Dobře, chvilku se zase lekl. Chvilku se si říká, že to fakt nedojde, no naštěstí se povedlo, co se povedlo teda. Tak, my se tady jdeme dál. Chtěl jsi říct zpátky určitě. Nejradši bych se vrátil. Máme tady dvě hnědy, s těma neuděláme už vůbec nic. To jsou prostě špatný celkově. Tak, máme zde fialovou, au. Která nám otevře tyhle dveře. A dostaneme se ještě někam. A to se stačí jako obejít, výborně. Fialová, která nám otevře určitý dveře. Zde nám drží modrá nějaký dveře otevřený, tak se podíváme, co to nám to... my si je zde můžeme trapnout, tak to potom jo. Ty jsi vyloženě modrá, že? Ale můžeme tě přidat na fialovou. Fuck. Dobrá tedy. Tak pojďte. Tak teďka já když tě přidám na tu fialovou... Tak se nestane vůbec nic! Tak, pojď. No, říkal jsem si, že bys tak chytil. Takhle bysme si je zde zavřeli, teoreticky bysme si je zde ani nemuseli zavírat. Ale tak, když už. Tak. Prosím tě, tam na druhou stranu. Jo, super. Tak to moment, ty to nevidíš, ty se vlastně skoro celé dostaneš, ale zde bys mohla. Výborný, já si to teda obejdu.
A jo, oni by nás prodáslavili, ještě jsem se si říkal, že by tady mohl být další level, ale evidentně není. Takže tímhle je to celkem vyřešený. Dobrá, co máme zde teda? Žlutý, který, nebo žlutou, která se drží na bodě. Elektrické blbosti. A zde máme další elektrické blbosti s tím, že... Zde máme modrou, která nám drží tlačítko, který otevírá nějaké určité věci. Tady jsou dveře. Tady jsou dveře nikam. A jo, to je vyložení, aby to... Aha, OK. Jo. No dobrá. Ta fiala nám otevírá něco. Co my potřebujeme? Nepotřebujeme nic tady. Tady to vede někam, ale nevidím kam. A to nám otevře tohle. Tady ty dveře. My potřebujeme otevřít a exit. No páni, dobrá. Já když teda zdržím tě tady tohle. Ty jsi fialová. Ty jsi fialová. Jak mám s tebou udělat oranžovou? Není potřeba, není potřeba vlastně. Já to udělám takhle. Ne, ježmarja. Sakra. No nic, tak to vyresetujeme. Já to budu dělat celý od znovu začátku, že? Jop, o můj ty bože. Dobrý, nic, já to střihnu do té pozice, kde je to potřeba. Tak jsme zpátky, takže... Ještě jednou, doufám, že teďka už to nepokazím. Tady ty checkpointy by mohly mít určitým způsobem, jakoby víc je tady rozházený, třeba po dveřích, že by tady prostě u těch dveří mohl být checkpoint. To mě celkem štve, protože to akorát potom zbytečně zabírá určitý čas. Který já musím opakovat určitý věci. Tak, co s tebou? Ta chycená žlutá. Aha, dobrá. No tohle bude zajímavý, protože já tě musím nějak dostat sem. Aniž bys prošla těma elektrickýma věcma. Aha, dobrá. No, jak to udělat? Protože já když tě odpoutám teďka tady z tohohle z toho a dotáhnu tě sem. Mohl bych tě táhnout. Bocha, tady jsou ti. To jsou ty, co to přebarvují. Pomůže mi to vůbec nějak? Kdyby tady byla ještě nějaká možnost to tady nabarvit třeba zde, tak bych nic neřekl, ale... Páni. No dobrá, tohle nějak musí jít, takže... Já bych ho mohl dostat sem. A potom teoreticky... Jak jsem udělal znovu celý znovu. Tady ještě to přebarvím. Já se přebarvím moc, sakra. Tak dáme zde žlutou. Ono nám to otevírá tady ty dveře, ale teďka aktuálně už nepotřebujeme, takže... Je mi to celkem fuk. No dostaneme do kraje a já pak zkusím... Udělat to, že to hodím sem, nevím co se stane, možná to zase zruší a možná to zase budeme stříhat, takže jo. Tak. No, jsem to říkal. Ale páni, já teďka vážně nevím jak to udělat, takže... Střih číslo 2. Tak jo, jsme zpátky, aktuálně nedošla jedna věc v pozadě minulé a to je tak, že vlastně tady ty žlutý, nebo tady ne žlutý, ale vůbec ty barvičky, že se dají dělat takhle přes stěnu. Ono vlastně já tuhle stěnu nemůžu prostřelit a tady tu stěnu zase nemůžu projít oni tady tím paprskem. Takže ono to je tak nějak jakoby půl na půl, takže ono sice, no jednoduše jsem to zde nabarvil, takže teďka ten dron v podstatě se na to přichytává a... Já jednoduše teďka, když už to teda asi mám a doufám, že se mi to povede, to udělám nějakým takovýmhle způsobem, kdy odbarvím tady tyhle věci a on by měl
nebo respektive neměl být v kolizí. Neměl být v kolizi tady s těma elektrickýma věcma. Takže já když udělám ještě takový, jo. Jo, výborný. Já to samozřejmě se neprostřelím, takže já musím tu dýma, ačkoliv teda on se tam chytí, já to... neprostřelím. Jo, v pohodě, ještě že... ještě že nebyl nědej, dobrý, tak tohle by šlo. Tak, každopádně máme nějaký zase 20 minutek, takže já už to tady ukončím. Byli to prostří, já se vám budu snažit to dělat co nejčastěji, bohužel taky mě to ne vždycky vyjde čas. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment, pokud ještě nemáte odběr, líbí se vám moje videa, můžete odběr a u dalšího videa, čau.